přátelé, jak půjdeš do šatny, tam je kalendář, podívej se, kolikrát ho je, jo, dneska. Já jenom kvůli tomu, abys viděla, ne, ona, já jsem totiž vždycky blbá, víš, já nic. Jak máš poblíz, víš, je. Podle datum. Výborně. Pozor, bude oxen. A udělej mi rado, všechno. Seď hluboko v sedle. Ano, super. Jo, slyšela trošičku pozdě odtěný, ne? No. Ale zále zbyla dobrá, že prostě jsi nepoblážila. Jo? A je trošku zbyla, bo mě to bylo zase nám na stěně, ať to nevadí. Super, celý pán to dál, ne? Stačí, jo? A teď bude voxer, posouvejte se, jak to objedou. Ano, super, teď jistotě je.